Ahoj děti! Strana označená R2 je zakončena pátým cvičením, což je cvičení, které zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení. Výborně, děkuji. Na začátku jste si přečetli zadání, že ano? Přečti a vyber. Jdeme číst, nebo aspoň já, vy mě budete kontrolovat. Radek má. Dívám se na obrázek radka a vidím, že vedle něj je nějaký balíček. Pero rýmu dárek. Tak určitě je tohleto dárek. Jestli je v tom dárku pero, nevím. No a jestli má rýmu, to také nepoznám, takže vybral jsem slovo dárek. Druhá věta, sárají, tady je sára a vedle ní je sír, párek, pórek, sír. Kontrola, svítím zeleně, vy jste to také tak vybrali, fajn. Přečteme si věty správně vybrané, Radek má dárek, sárají sír a máme celou stranu hotovou.